Dnes je to přesně rok, co je premiérem České republiky Petr Fiala. Kromě toho, že vede zemi, která předsedá Radě Evropské unie, setkal se i s řadou nástrah na domácí půdě a ne vždy sklízel potlesk. Vysokoškolský profesor a rektor z Brna. 28. listopadu 2021 se mu změnil život. Prezident Miloš Zeman ho jmenoval premiérem České republiky. Poprvé se musel postavit prezidentovi hned o pár dní později, když Zeman nejprve odmítal jmenovat ministrem zahraničí Jana Lipavského. Musím říct, že naše diskuze s panem prezidentem byla velice otevřená a místy i tvrdá, ale to je způsob komunikace, který mi nevadí. Bakalář Jan Lipavský. Fiala si stanovil priority na nejbližší dobu. Změna státního rozpočtu pro příští rok, reakce na inflaci a rostoucí ceny energií. Není možné, aby jsme měli rozpočet s tak vysokým deficitem. Jenže rozpočet na letošek má nakonec schodek 375 miliard, což je sice lepší výsledek než u minulé vlády, rozhodně ale horší, než Fiala sliboval a doufal. Příští rok bude deficit asi 295 miliard korun. Já jsem z toho, bych řekla, zděšená. Plány nějakou konzultaci vzali absolutně za své. Bohužel ani zdaleka nežijeme v normální době. Je to rozpočet tedy válečný, je to rozpočet krizový. Hned na začátku měl Petr Fiala několik přání. Abychom překonali rozdělení společnosti. Jenže už za pár měsíců přišly ostré demonstrace nejen kvůli covidu. Demonstranti proti pandemickému zákonu vyvolali v posledních dnech největší rozruch kvůli protestům se šibenicemi. Tento krok okamžitě odsoudili všechny sněmovní strany. Ale i kvůli zdražování nebo proti Evropské unii či proti pomoci Ukrajině. Naše vláda bude připravovat nějakou revizi programového prohlášení vlády, protože my jsme to programové prohlášení připravovali v době, kdy nebyla válka, bylo to jiné. Kdy se tak stane? Začátkem příštího roku. Velké uznání si Fiala získal, když po ruském útoku na Ukrajinu spolu s kolegy z Polska a Slovinska jako první navštívili ostřelovaný Kyjev a navštívili prezidenta Zelenského. Díky tomu si udělal jméno v zahraničí. Podle mě jeho pobyt v Kyjevě je historická situace, podle mě jsou hrdinové. Jeho jméno nevím, ale já mám špatnou paměť na jména. Tady ve sněmovně patří Petr Fiala k těm aktivnějším. Jako premiér se už zúčastnil 57% hlasování. Pro srovnání jeho předchůdce Andrej Babiš má za poslední rok účast na hlasování jenom 17%. Za poslední rok byla také několikrát zablokovaná sněmovna, protože se pětikoalice nedokázala dohodnout s opozicí. V té je ANO a SPD. My jsme se ptali, za co by Petra Fialu pochválili. Co se mu podařilo podle mého názoru na první fáze rusko-ukrajinské války, zejména ta první reakce? Nemám jedinou pozitivní věc. Jedinou pozitivní věcí by bylo, kdyby to položil, odstoupil a nechal to už někomu jinému. Petr Fiala si pochvaluje hlavně zvládnutí covidové vlny bez zavírání škol a nejen to. Zajistili jsme dostatek energií, zvládli jsme obrovskou vlnu uprchlíků. Petr Fiala je mimořádně arrogantní, přehlíživý, pomalý, nevýkonný. Naprosto selhal v hospodářské a energetické politice, to je opravdu nebývalý debakl. Pokud jeho kabinet nepadne, bude vládnout ještě 3 roky. Na ty Fiala slibuje důchodovou reformu či změny ve vzdělávání a infrastruktuře. Redakce a Sabina Dračková, CNN Prima News. V předchozí reportáži jste slyšeli, jak svůj rok ve funkci premiéra hodnotí Petr Fiala i zástupci opozice. Naši reportéři se ale ptali přímo vás. Tentokrát v ulicích Jihočeského, Karlovarského a Moravskoslezského kraje. Super, já s tím souhlasím všechno, co dělá, takže já proč s tím nemám problémy. To, že se mu háže, že má prázdný nádrže s plynem, který zapomněla předešlá vláda, jak si naplnit, to už je něco jiného. No. Já jsem spokojený. Hrůza. Děkuji. Nejste spokojený? Ne. To ani náhodou. Já ho ráda nemám, nezlobte se. Hezký slova pro něho nemám, jo, a nechci být tady na ulici jako sprostej. Mně nějak nevadí, abych pravdu řekla. Na každém něco najdete, že jo. Hlavně, že je mír a doufejme, že to vydrží. Ten Fiala je docela takový, dá se být, ze začátku jsem ho zapasoval, teď jako tak nějak to jde. Se mu povedlo dát tu společnost částně dohromady. Na druhou stranu se mu nevede, a to je pravda, že každý minister, oni mají poradu, a pak každý minister vyleze a přijde s něčím jiným. Je třeba pomoci o té Ukrajině, ale na místní lidi jako ne,
bych řekl, že nemístný. Já si myslím, že vládnou dobře. Nepovedlo se mu to, že přidávají na důchodech. Já jsem důchodkyně, dělám 10 let a nepotřebujem to nikdo. Ani já, ani nikdo z našeho okolí. Nepřidávala bych důchodcům a hlavně těm, co berou velký důchody. Jo. Povedlo se mu dost. Teď nevím momentálně co, ale povedlo se mu dost. Mám alergii. Máte alergii? Na naši vládu. Zdá se vám, že se vám jim něco povedlo? No, já povedlo. Udělat zmatek akorát. Minister práce sociálních věcí, Jurečka, údajně měl největší brambory letos. Já nevím. Já bych řekla, že se mu nepovedlo skoro všechno. Pan Fiala, nebo jak se premiér. Jmenuje? Premiér. Premiér, to je náš premiér. Ano. No, tak to... Já bych se zdržel komentáře. Jo. A líbí se vám něco? Nebo no, on něco... se mi líbí, je to fešák.